Dobrý den, já bych se chtěl představit. Moje jméno Michal Krutiš, jsem z firmy Agri Precision. Já bych jenom krátce prolítl, co jsme a co děláme, a zápětí bych se věnoval tomu hlavnímu, proč tady jsme. Takže naše firma se orientuje na věci kolem GPS pro zemědělství, ať jsou to navigace, autopiloty, monitorování, sledování strojů a i půdní skener, o kterém si povíme víc. Kromě dneska už téměř běžné věci, autopilot pro traktory, pro zemědělství, pro přípravu půdy, setí, obilnin, kukuřice a tak dál, se zaměřujeme na i dost speciálnější a pokročilejší použití autopilotů, což jsou třeba tyto aplikace, které tady vidíte, to znamená strip-till technologie, různé zelinářské a speciální práce, kde je potřeba už taková nějaký takový vyšší level toho autopilotu, kde ty práce na sebe musí přesně navazovat, třeba u strip-tillu, to páskování, následně setí, u těch zelinářských věcí zase nějaká příprava třeba záhonů, následné setí, výsadba a tak dál, kde už potřebujeme nejenom řídit ten traktor samotný, ale i ten přívěsný stroj, který je zatím, to znamená pomocí třeba druhé antény na tom přívěsným stroji, ještě aktivně řídit ten stroj pomocí ředitelných disků, pomocí posuvného rámu, ředitelného oje, ředitelných kol u sazečů na brambory a podobně. Tady třeba příklady nasazení tady v České republice autopilotu ve strip-tillu, kde máme, si myslím, docela bohaté zkušenosti a dlouhodobé. Zase nějaké ty zelinářské věci, plečkování, kukuřice, cukrovky a podobně, kde zase, jak jsem říkal, řídíme pomocí dvou de facto autopilotů tu soupravu, jak traktor, tak ten přívěsný stroj. To je další využití, jo, hrubkování na brambory a jiné práce, pokládání fólií v zelinářství a závlahy kapkové, následně setí, výsadba sazečem, třeba papriky, okurky a podobné záležitosti. Další kapitolou, která se začíná sem také dostávat, je řízení pluhu pomocí GPSky. To znamená dorovnávání toho pluhu, toho konce toho pluhu, toho záběru pomocí GPSky, ať jsou to pluhy brázdové nebo mimobrázdové. A má to kromě toho, že vidíte krásnou rovnou brázdu, tak to má efekty i ekonomické, využití toho záběru, optimální tahová linie toho traktoru a hlavně doorávání nebo dorovnávání těch křivějších konců nebo pole je možné začínat z druhé strany pole, z toho křivého, z toho klínu a výsledkem je ta rovina, která se potom dorovná a tak dále. Jsou to speciální práce pro zakládání sadů vinic, kdy dřívější jakoby technologie byla, že tam běhal geodet, běhali tam vápnili, korikovali jednotlivé řádky, body a tak dál. Jo, dneska je možný pomocí autopilotů a těchto zařízení, vrtání, zatloukání, tohle dělat už rovnou pomocí autopilotů. Je možný ten traktor ovládat i pojezd. Na těch bodech ten traktor umí sám zastavit napřesno, zase se rozjet, zase zastavit, stranově řízený, takže je to už takový spíš automatizace kompletní soupravy pro tyhle ty záležitosti do speciální. Seti pokusných parcel pro výzkumáky, šlechtitele. Máme tady zase x nasazení takovýchto třeba většinou Hege vozítka nebo Wintersteiger, kde kromě toho, že to samo řídí přesno, tak to samo spíná výsevek pro ty jednotlivé parcelky podle GPSky a dokážeme tak udělat ten raster, tu síť naprosto přesně, pravouhle, zase bez předchozího nějakého vyměřování a tak dále, čímž dosahují jednak rychlejší založení toho pokusu v čase, ale také daleko přesnější vlastně vyměření a velikost těch parcelek pro přesnější posouzení těch pokusů nebo při tom sběru následným. Zabýváme se taky dovýbavou z existujících strojů pro potřeby aplikace, řízení aplikace, variabilní aplikace. Tohle jsou příklady jakoby nástaveb, na který jsme se podíleli tady v České republice na různé stroje.
Největší procento máme tady těch vápnicích nástaveb pro různé nosiče. Jeden z nich je tenhle teragátor, ale jsou i různé jiné. Quadrak, Xerion, nebo tahle úplně sečka, udělaná de facto z nuly a s použitím komponentů, tady Lemkenu tuším, a kde třeba se aplikují tři různé produkty, dvojí hnojivo, osivo, všechno variabilně nezávislé na podle variabilních map. Další věcí, kterou se zabýváme, je monitorování strojů na dálku, systém itineris, to znamená telematika, sledování strojů v reálném čase, kde se který pohybuje, co dělá, který řidič tam je, co dělá za práci, s kterým strojem připojeným, jak online sledování, tak i zpětný náhled toho, co se dělo, kdy, kterou dobu, výstupy, tabulkové, mapové, grafické, napojení na informace z LPISu, možnost sledování v mobilní aplikaci, v telefonu, v tabletu, takže takový přehled o provozu strojového parku, zase nezávisle na značce stroje, to znamená, máte na farmě různé výrobce, různé značky a takhle máte pod jednou střechou pod kontrolou. Potom je to ten půdní skener, o kterým se budeme mluvit déle, což je celkem novinka v České republice, nebo celkově. A k tomu se budu věnovat samostatné prezentaci, můžu tu druhou. Tak, tohle je celkem nová věc, nejenom v České republice, ale celkově. Je to skener, který bezkontaktně snímá určité půdní vlastnosti. Výrobcem toho skeneru je rakouská firma Geoprospectors. My jsme zástupci pro Českou republiku a začali jsme s tímto zařízením fungovat v České republice v loni, kdy jsme jeli nějakou sérii ukázkových měření, pouze měření, a v tomto roce jsme se posunuli dál do možnosti automatická regulace hloubky zpracování půdy. Co ten skener umí, nebo v čem umí pomoci? Umí odpovědět, samozřejmě nic není všemocné, ale umí napovědět a odpovědět na určité otázky, jako je ohledně utužení půdy, hloubky, kde začíná utužení v půdě, určit podrobněji půdní druhy v rámci pozemku, obsah vody v rámci pozemku a další podružné informace. Jenom pro představu taková jenom kalkulace ohledně hloubky zpracování půdy, když se podíváme na tu ekonomiku, tak takový nějaký průměr nebo výpočty hrubé je, pokud zpracovávám o 1 cm hlouběji půdu, tak vlastně obrátím zhruba 150 tun na hektar půdy. A když se podíváme na spotřebu nafty, tak všeobecně čím jdu hlouběji, tak zhruba, když vezmu nějaký průměr, tak nám narůstá spotřeba nafty o 1 až 2 litry na hektar s každým centimetrem, když jdu hlouběji do hloubky zpracování půdy. Samozřejmě se to liší plus minus, ale takový nějaký všeobecný průměr. A ty samé náklady, vlastně, co dávám na naftu, tak dávám vlastně i to samé na opotřebitelné díly. Zase je to nějaký průměr, u některých strojů víc, u některých míň, ale zhruba to, co mě proteče v naftě, mě proteče i v radličkách, discích a podobně, které musím vyměňovat. Takže tento PsolMapper, ten skener, umí vlastně nepřerušovaně skenovat půdu do hloubky zhruba 1 metr. Je možno regulovat nářadí, hloubku zpracování půdy. Ten skener je bezkontaktní, to znamená, nemá na to vliv to, co je na povrchu a v jakém stavu je ta půda.
Nemá na to vliv to, jestli je to zpracovaná ta půda, spodmítaná, jestli je tam strniště, jestli je tam nějaký porost. Samozřejmě pokud ten porost je výš než ten skener, tak to už není ono, ale tím chci říct, pokud je tam nějaký výdrol nebo nějaká třeba zaseté obilí klidně, tak na to nemá vliv. A nemá na to vliv ani vlastně povrchová vlhkost, čistě povrchová. Jo? To znamená, jestli je napršeno, nebo je déle po dešti. Z čeho se to skládá? Je to teda nějaký ten skener, který je takhle vpředu, naprosto většině vpředu na traktoru. Může být samostatně zavěšený v přívodovém závěsu nebo na jiné konzoli. Může být na čelním závaží ještě takhle přidaný. Může to fungovat samostatně, takhle s vozidlem, auto, čtyřkolka, pokud si jenom mapovat vlastnosti. Je tam nějaký terminál v kabině, který ty data sbírá, je na to zapojená GPS anténa a samozřejmě potřebné kabeláže. Uvnitř toho skeneru, takhle v řezu, je vlastně jeden vysílač a čtyři přijímače a každý z těch přijímačů mě snímá hodnoty v různých hloubkách. Jo, jak jsem říkal, ten rozsah je od de facto nuly, od povrchu do zhruba 1 metru hloubky. Ten skener snímá vlastně to, co vidí pod sebou, takhle přímo. Ne do celého záběru toho stroje, ale to, co má pod sebou, jakoby takový řez. A potom v těch výsledcích se provádí vlastně plošný dopočet interpolace v GIS softwarech. Podobně, jak když se vyhodnocují data třeba ze sklizecí mlátičky, ze sklizně, taky máme jednu hodnotu z celého záběru té mlátičky, tak tady se to provádí podobným způsobem. Takže co z toho můžeme získat? Primární hodnotou je elektrická vodivost půdy, a to ve čtyřech těchto hloubkách. Dalšíma hodnotama nebo informacema je hloubka počátku utužení půdy. To znamená, vidím hloubku v centimetrech, kdy mě začíná nějaká viditelně utužená vrstva. Další hodnotou je relativní obsah vody a to celého toho metrového půdního profilu, jako i průměr za ten metrový půdní profil. Následně druh půdy nebo struktura půdy, to znamená lehká, střední, těžká půda. A následně z toho vzniká mapa doporučené hloubky kultivace, kde se promíchávají tyhle všechny informace vlastnosti do výpočtu, do jaké hloubky by v daném místě ta půda měla být zpracovávána. Tady je příklad výstupu té primární hodnoty, třeba té elektrické vodivosti, v různých hloubkách. Jo, takže můžu mít mapu, třeba co mám nasnímané třeba v 10 cm, nebo 15 cm hloubky, co je ve 30, co je v 50, co je v 70, případně metrů. Záleží na výšce nastavení toho skeneru od země. A můžu mít takovéhle nějaké řezy tou půdou do hloubky. Potom ty hlavní výstupy, které jsem jmenoval, můžou vypadat třeba takto, kde vidím mapu například těch půdních zón. Jo? Nejsme schopni přesně říct, tady je taková půda, taková, taková, ale umíme říct tu variabilitu a přiřadit těm hodnotám nějakou konstantu nebo nějaký ten typ nebo druh půdy. Ty hodnoty, co z toho máme, tak jsou v jednotkách milisiemens na metr, což je jednotka elektrické vodivosti a vidím tu variabilitu v rámci toho pozemku. Pokud bych ty hodnoty porovnal s ostatníma pozemku v rámci své farmy, tak můžu říkat, vidím ty rozdílnost, tu variabilitu, ale samozřejmě v různých oblastech třeba republiky se ty hodnoty liší, nebo ty absolutní hodnoty se liší. Takže tady vidíme třeba, že tady je ta hodnota, tady jsou ty hodnoty nižší, tady ta šedivější barva, případně do červená. To znamená, zde čím nižší hodnota, tím je ta půda lehčí, menší obsah vody, méně organiky. Je to taková směs těchto
informací. Naopak, čím vyšší hodnoty, tím ta půda je těžší, případně vlhčí, více organiky. Další informací je ta vlhkost půdy, nebo spíš relativní nasycenost toho půdního profilu. Jak jsem říkal, je to průměr toho metrového profilu. Není to to, co vidíme na povrchu většinou. A zase mě z toho vyjde nějaká mapa, jsou to tady nějaký procenta vlhkosti, ale zase je to index, to znamená zase ta rozdílnost toho daného pole, nebo té dané mé oblasti. Nejsou to přímo procenta vody, jo? Neděláme tam odběr, ale dá se ten systém dokalibrovat na přímý odběr jakoby vlhkosti půdy, kde by nám to potom ukazovalo přímo procentický objem vody. Další mapou je hloubka počátku utužení, to znamená, kde vidíme nějaký ostrý přechod v utužení půdy, počátek utužení zhora, jo, od povrchu. Zde je příklad zase, že tady vlastně tyhle barvy jsou nějaké hloubky kolem tady 15, 17, 19 cm, 15 až 20 cm zhruba. Jo, tady je to někde až ke 30 cm. A jakoby takzvaně aplikační mapa, to znamená to nějaké to doporučení pro kultivaci, může vypadat například takto, kde toto je už mapa, podle který buď to jí dám do stroje, nebo se na ní podívám a rozhodnu, co s tím dál, s tím pozemkem, a nebo vlastně podle těchto hodnot mě může jet i přímo ta regulace hloubky toho nářadí. Jo, tady na tomhle tom pozemku třeba jsme nastavili, to spíš je takový extrém, ale nastavili jsme tady, jakoby, je to spíš pro podrývání určené, a minimální hloubka byla nastavena 20 cm, maximální 50 cm. Takže v tomhle rozmezí mě to prokalkulovalo, kde v jakém místě v tomto rozmezí bych měl, jak hluboko bych měl provádět tu kultivaci. Samozřejmě ty nastavení těch parametrů je individuální podle požadavku, co mám za nářadí, jaký rozsah hloubek a vůbec do jakých hloubek chci jít. A podle toho dojde k propočtu, kde v jakých místech mám tu hloubku mít nastavenou. Samozřejmě do toho možný sáhnout, agronomicky říct si, tady chci tak, nebo chci tohle rozmezí a tak dál. Další fázi nebo pokročilejším systémem potom je vyloženě automatická regulace hloubky za jízdy de facto, kde mám přímo na traktoru ten skener vpředu a zase nějaký izobas terminál v traktoru, který mě dává pokyny do toho nářadí, jak hluboko v tom daném místě mě má pracovat. Přirovnal bych to třeba k systému práce s N-senzorem při hnojení, kdy mě snímá nějakou informaci a přímo dává pokyn tomu rozmetadlu, jakou má kde dávat dávku. Tady je to analogie vlastně ve hloubce zpracování půdy. To technicky je možno osadit stroje nebo ty kultivátory, které nemají de facto žádnou elektroniku, což je naprostá většina kultivátorů dneska, ať jsou to podryváky nebo mělčejší nebo střední mělčejší podmítače nebo kultivátory, tak je možný ovládat i už s izobas elektronikou, kterých je naprostá menšina, spíš 0,0 nic dneska, ale přichází to na trh, kdy ten stroj je osazený už elektronikou, která umožňuje regulovat tu hloubku pomocí této platformy izobasové. Pokud tam není nic, což je většina, tak jsme schopni to nářadí osadit samostatným hydraulickým ventilem, snímačem, elektronikou, tak, aby jsme tohle mohli udělat. To znamená, není potřeba nějaká připravenost ze strany traktoru nebo toho kultivátoru na to, aby jsme ten systém tam mohli osadit. Je tam jedna zásadní podmínka, ten kultivátor nebo podryvák musí umět hydraulicky regulovat hloubku za jízdy z kabiny. To znamená třeba jedním okruhem musím být schopen měnit hloubku.
Pokud je to mechanicky nastavené, jsou tam nějaké dorazy nebo koliky jenom, kde nastavím hloubku napevno a nemůžu s tím pohnout, tak bohužel s tím nic neuděláme ani my. Potom pro tu online regulaci, když to tak nazvu, jsou takové tři zásadní režimy nebo strategie, které je možno zvolit. Je tam režim pro mělkou střední kultivaci, kdy vždycky nastavím zase nějaké rozmezí hloubek od do kterých chci pracovat, od které hloubky do které, a v tom rozmezí mě ten systém reguluje tu hloubku automaticky. V tomhle tom místě vlastně aktivně hledá, kde jsou nějaké ty utužené vrstvy a snaží se je jakoby podrýpnout. No, když to řeknu tak nějak ličtěji. Něco podobného je u podrývání, kde ale pracujeme v daleko větších hloubkách. A potom je tady režim takzvaný kontur, kde zde nastavím nějakou hloubku, zase minimálně maximální, ale v tomto režimu mě to tu maximální hloubku drží bez ohledu na to, co se děje nahoře, ale jenom mě to přizvedne v místech, kde vidí ten ostrý přechod té spodiny, když tak řeknu, abych nepromíchával vlastně to, co tam nechci mít. Tak, dalším možným použitím tohoto senzoru je variabilní seti. Je to věc, která je, si myslím, hodně v plenkách celkově, aspoň v našich končinách, ale pomocí tohoto senzoru můžeme vlastně detekovat, jak jsem říkal, půdní druhy a vlhkost. A na základě těchto informací můžeme upravovat výsevek v různých oblastech toho pozemku. Takže my vlastně vytvoříme mapu takzvaného indexu výsevku, což je procentický. Příklad, nastavím si, chci sít 200 kg na hektar a procentický mě ta mapa řekne, tady chci dávat jenom 80% z toho, nebo tady chci dávat 120% z těch 200 kg. A upravuje mě ten výsevek. Zase, buď toto je online přímo za jízdy, kde jsme schopni pomocí toho senzoru zvolit režim variabilní setí a diktovat vlastně tomu secímu stroji dávku, nebo výsevek. Jo? Podobně jak N-senzor diktuje dávku hnojiva, tak tady jsme schopni diktovat výsevek. Může to zase být buď to takhle v online aplikaci, že přímo za jízdy, a nebo to může být odděleně, že nejdříve nasnímáme, naskenujeme to pole samostatným vozidlem, ať to je nějaký to auto, co jste tam viděli, nebo čtyřkolka, nebo traktor. A potom tu mapu zpracujeme v GIS softwaru a dáme jako variabilní mapu pro ten secí stroj. No, takže tady jenom takový, na závěr takový souhrn přehled, že jsme schopni tím senzorem vlastně dělat celkem podrobný průzkum půdních vlastností, celkem podrobně, nahusto, nebo takhle, jak nahusto, záleží spíš na domluvě. Pokud děláme to skenování jenom tím samostatným vozidlem, tak je to, jezdíme zhruba na rozteč nebo záběr 15 metrů, 15 až 20, jak je potřeba. Pokud samozřejmě to jde takhle s tím kultivátorem, tak je to podle záběru toho kultivátoru. Můžeme na základě tady těch informací optimalizovat odběrnou síť půdních vzorků. To znamená, rozzónujeme to pole podle půdních druhů víc podrobně a můžeme se tím odběrem vzorků potom víc soustředit na ty variabilnější, problematičtější místa a nemusíme odebírat, kde vidíme, že to pole je jednorodé, stejnorodé, tak nemusíme tam nasázet spoustu odběrných vzorků, ale můžeme se víc zaměřit na ty místa, které jsou víc variabilní. Samozřejmě potom snížení spotřeby paliva, zvýšení výkonnosti práce, snížení opotřebení nářadí, to jsou ty ekonomické záležitosti a můžeme ovládat hloubku nářadí v reálném čase, ovládat výsevek v
výsevek secích strojů. Takže tohle bylo takto k tomu skeneru. Já bych tady měl ještě krátké video vlastně z těch dvou možných aplikací, tak jak to provádíme tady u nás, kde vlastně jsme schopni nabídnout to mapování nebo skenování samostatně pomocí samostatného vozidla. To provádíme formou služby nebo kompletní služby, což znamená, dojedeme k vám na ten pozemek, takhle to pojezdíme, zaznamenáme a zpracujeme do takovýchto nějakých map. Takže jakoby taková kompletní služba. To jsou vlastně ty mapy, co jsem ukazoval. A další možností je právě ta online regulace hloubky nářadí. Jak jsem říkal, je potřeba to nářadí to, které umí variabilně měnit hloubku. Zde je třeba nějaký ten kultus, který pracuje do nějakých 30-35 cm. Jo, tady dole je vidět, jak se mění ta přednastavená hloubka pro to nářadí. Vlastně zachodu. Samozřejmě jsou tam zase možné nastavit různé meze, různá rychlost reakce, aby nám to neskákalo pořád nahoru dolů, jenom spíš tak uniformněji. A takže tímto způsobem je možný řešit. Má smysl, si myslím, spíš ty střední kultivace takto řešit, podrývání, kde to dává největší ekonomický i agronomický smysl.